Dámy a pánové, vítejte u další epizody ze hry LEGO City Undercover. Minule se nám povedlo chytit všechny klauny a dneska jdeme na další případ, protože jak si pamatujete, tak na konci minulé epizody nám volal šéf Dumby, který se mimochodem jmenuje Marion, s tím, že teda něco se stalo a potřebuje naši pomoc. A že prý to nemůžeme víc zkazit, když tam budeme, takže já si myslím, že to je ideální práce pro nás. Hoši, co to tady je za divnou sebranku lidí? Tenhle týpek chodí jak přibožralej. A tenhle ten, on má růžový klobouk a jsou nějaký mimo všichni. Ale Eli, já vím, co mám dělat, prosím tě, nehodně. Protože víte co, já jsem totiž teďka na silnici a čekám, až pojede nějaký auto, co bych mohl jako skonfiskovat. Zatím to vypadá, strážník si půjčí tady popelářský vůz asi. Počkejte. Hlavně ať původního majitele nezajdeme. Hej, ty LEGO panáci jsou úplně nějaký mimo. Oni jsou úplně praště, koukněte, co dělají. Tak, kam máme je? Tady nahoru to dáme. Tak, a tady to, ou, sakra. Jsem trošku přestřelil, ale dobrý, všechno pod kontrolou. A tady můžeme vyskákat nahoru. Easy job. O, dálnice. Tak, co se to tu děje, hoši? To byl takový policejní zátaras, jo. You can drive, right? You gotta help me. Don't worry. You left and forward. You back and right. You left and right and left a bit more. You keep doing what you're doing. I like it. Hej, co to jako tohle? A pozor, nějaká rebelka. Ty, jak tam se hrabě rychle zběsile na tohle. Jako vážně tohleto, to si děláte ze mě kozy. You've destroyed my car. Wasn't wrecking my life enough for you? You look exactly as I remember you. Don't try and sweet talk me. I had to change my identity because of you. I even had to change the color of my hair. You weren't a blonde before? You what? Ugh. I'm going to my dad's cabin to say goodbye, and then I'm getting out of LEGO City. Will I see you again? No! Oh, Chasey, this is matlak. What happened with the roadblock, Chase? Oh, an out-of-control vehicle. Don't worry, I dealt with it. Okay. But I'll need a new car. I just, lost mine. Actually, it wasn't even mine. No problem. Frank loses about two a week. Čiže Frank dostává auta. Calling point near a diner just north of you. It's been out of use a while though. And so you'd like me to repair it. You catch on quick, Chase. Ach jo, Eli. Ty jsi zlatíčko. Tak jo, takže jak to tak vypadá, tak Natalie je na nás podle nějaká naštvaná, no. Zjevně teda. Tyvo, tam má nějaký hrad v pozadí. To jsou věci. Doufám, že to bude nějaký LEGO drak, na to bych se těšil. Zjevně teda mizí z LEGO City, no. To je smůla, ale tohle. Tak, můžeme to rozbít? Ne, tohle bych viděl, že se bude muset odpálit ničím. A benzína. No jo. Hi there. Do you know anything about that old vehicle Calling Point?
I can't worry about that. Look at my gas pumps. They're in pieces. And no gas pumps means no customers. Although, thanks to our famous pickled egg pie, the opposite is not true. If you fix them, I'll make it worth your while. Jasně, takže zase něco za něco, jak jinak. Akorát tady nemusíme nic nosit, tady jenom postavíme pumpy. Jednoduchý. Tak jedna pumpička, druhá. That's it. I'm ruined, I'll tell you. No jo, prosím tě. To je takový ten americký buran, tady sedí na tom křesle. Má tu klídek, pohodičku, mimo civilizaci. No jo, ale čumte na ten policejní jeep, ty kráso. Ani nevím, jestli nějaký takovýhle je teďka ze stavebnic. Je pravda, že nový LEGO katalog jsem ještě moc nestudoval. You did it. The diner is saved. What can I give you? An ice cream. A hot dog. An ice cream hot dog. I have a lot of those going spare. Radši mi vraz auto. I know. You can have this super brick. It'll help with building that vehicle calling point. And I think there's another super brick around here somewhere. Oh, super kostka. To je úžasný. Díky, americký burané. Tak. A jdem hledat. Jak nás to zase dovede zpátky, že jo? Ne, tady už to máme. Tak, kde je ta super... To bude tady v tom kontejneru, ne? Že jo? Jasně. Vyskoč, kostko. Máme super, dvě super kostky, s tím bych možná šlo něco udělat. Tak. Wow. Tak tady postavíme teďka za 8k, jo? Počkejte, jo, takhle, já jsem to lívnul. Teď je to správné. No tak to je krutý. A jsme si odemkli super kostky. Tak. Dostaneme i policejní autíčko na vyvolání. Ne. Furt tady skáčeš, jásáš a teď jsem přišel o kostky kvůli tobě. Chlape, chlape, chlape. Tak. Jak jsme na tom teďka? OK. Tak, tady bude autíček, koukám. Ale tak zatím nám zbývá jenom tenhle policejní vůz, no. Co se dá dělat? Už se nemůže rotovat to vozidlo. Oni mi tady dávají špatný nápovědy, totiž jsem zjistil. Jo, můžeme se změnit i barvu. Ty hezky. Tak jsem modrý, ne? Jasně. Tak. Ty jo. Ale to je ta nová policijní helikoptéra teďka, co je pro LEGO policii. Hey, Chase! There's another crime in progress. Robbers have blockaded themselves on top of the LEGO City TV building, and our officers can't get to them. How can I help? You know I can't fly, right? Yeah, but my Uncle Duke's the sheriff of Bluebell National Park, and he's got some of the department's old grapple guns, which are great for climbing buildings. And falling off buildings. Which is why we stopped using them, right? Well, if you don't think you're up to it... Oh, I'm up to it. Great! I'll tell my uncle you're on your way. Tak jo. No vidíte, tohle je lepší dodávka vozidel jak ve Wildlands od Rebelů. Tady to aspoň LEGO panáci trefí tam, kam mají. No, tak zapneme si majáčky. Vidíte? Ovládáním píšou Z-kem a tady to mačkám R-kem. To jsou věci. Takže, teďka nám teda se někdo zabarikádoval v policejní to, teda v policejní. V televizní stanici. A my, abychom se tam dostali, tak potřebujeme teda hák. Tak si jedem tady za nějakým strýcem od Ellie, co dělá šerifa. To je nějaký národní park tohle určitě. Oh, kole, ty jsem se nerozlít. Policie, policie, tuvo, traktor. LEGO traktor. Já to tady docela metu teda.
Další traktor. Tu má ten hrát tady. Ten je hezký. Wow. Jej. Sorry. Trošku tam to tady lítá. Poděli tu ty chudáky na té silnici. A tak já jsem policie, že? Počkejte, tady něco máme. Zloděj v televizi, počkaj. Tady máme nějaký úkol na zaklínacké smysly, teda chci říct na skener. Počkej, kam mě to vede? Jo, tady. Ono to nebylo vidět teďka vůbec. Tak, jo, tady. Mámhle už to vidím, to bude ono. Schválně, co z toho vypadne, asi nějaká super kot. To není ono. A tady máme něco. Tak, co to bude? Co pak si to čejsi vykopal? Aha, tak nic. Tak ještě nic nemůžeme. To je smůla. Tak zpátky do vozidla. Musíme zapnout majáčky, jsme policie. Musí to užívat. A jedem. O, tady. Místní šerif. Ježiš, to je idylka tohleto. Sir, I'm Chase. I think Ellie told you I was coming. She certainly did. Nice to meet you, Chase. Duke Huckleberry's a name, and I know all about you. Excuse me for saying so, because I know you made a mistake. But shipping you off sure seemed a bit harsh, especially as you got that witness to come forward in the first place. Yeah, well, I learned from my mistakes. I won't do anything that stupid again. Whoa! You okay? Yeah, fine. Do you have a grapple gun with you? Well, I sure do. You're welcome to one of those useless pieces of junk. Darn things didn't help me one little bit with old Bessie. Huh? Striped bass. Gray. About yay long. Ooh. What? Nothing. Anyway, I'd better go. I've gotta go arrest some robbers. Sure. Good luck with that grapple gun. These things can be tricky to use. Whoa! No jo, ten Lego humor. On je dost často takový situační. Takže já ani třeba to nebudu nějak v některých chvílích komentovat. Wow, co pak se tu... Tady zas nic nemůžeme, to je hrozný, my nic nemůžeme teď, ale... Ale jak toto? Co to? Jo, takhle to funguje. Tak schválně. Hey, Chase. There is a hitch. Yeah, it did seem to be going surprisingly smoothly. What's the problem? We've got conflicting reports about which building the robbers are in now. The chief's got officers searching them on foot, but I think you can speed things up. If you can get onto the roof of the burger joint I've marked on your map... Then I can use my scanner to figure out which building they're in, right? Exactly. Good luck, Chase. Okay. Tak, jakým stylem to teda funguje, sakra? Zacílím. Teď bych to měl vypálit, ne? Aha, počkejte. Jo, takhle to funguje. A super kostka. Tak, může se mi otočit trošku kamerka, abych se tady rád kouknul. Jak to je tady vzadu, takže na ten hook asi budeme mít takhle to. Takhle tady vyznačený posty, kam to můžeme dát. Víte co, já udělám. Tohle auto nikomu chybět nebude. Takováhle šumka hnusná. Počkejte, jako v autoškole, skena je takhle ke stěně, dobrý, to mi stačí. Akorát jsem s tím najel koukám úplně blbě. Dozadu. Dopředu. A je to ovládání je úplný nezvyk, tyhle, na té klávesnici. Ne? Že bych se na to chtěl vymlouvat, jo, to ne.
To já přece nedělám, já se nevymlouvám. Chasey, skákej! Chasey. Ty vole, nechce ten šulin skákat. Tak jo, přátelé, já si myslím, že na tohle se asi vybodneme. No to se asi vybodneme, no, to nemá cenu. Teďka si s tím tady zdržovat. A jdem zpátky do LEGO City. Jo, počkejte. Já jsem chtěl říct teďka, který blbec tady zaparkoval to auto a ono vlastně bylo moje, že jo. Tak nic, beru zpět. Jako bych nic neřekl předtím. Zar, policie jde. Jinak musím uznat, zatím ta hra, to je naprosto boží, ty. Až teda na ty klasické neduhy LEGO her, jako je občas habrující ovládání. A ta kamera, tak jako... S ním paráda, už jenom tohle to prostě. To má takovýhle blbůzky, prostě můžem zapínat sirény. Sorry. Máš z toho teďka pick-up. Sporták bez střechy, no. Tak, pacha na vlak, zase jsem se nerozlít. No to je pěkný pick-up. Jo, míchačka. Tady jako fanoušek Legacy najde opravdu, ale opravdu všechno, protože... Tady opravdu nikdo nebyl omezovaný počtem kostek a máte tu úplně všecko, co si myslíte. Jak je to vůbec daleko, ty jo? Wow. Ale tamhle dole jsou dokonce koleje. Koukám. A pak jde s tím traktorem do města. Ty jo, to je až tamhle v centru. Tak, jedem. Normálně bych to mohl editnout, ale já si myslím, že... Jenom proto, abyste se mohli kochat tady tím LEGO světem, že to tady nechám. Říkám, to je fakt GTAčko akorát udělaný z kostíček, no. Až půjdeme ještě do té posilovny na policejní stanici, tak to bude úplně dovršený. Bacha, kuchaři! No, skočil tě do cesty, no. Pozor, jedu. Špatná odbočka. Dobrý. Dá se to všude projet. Tak efektně vyskočíme a jdeme řešit. Sorry. Vole, je burgerárna. Vypadá zajímavě tady. Tak, co pak tu máme? Jo, musíme se dostat nahoru a oskenovat to tu. No problem. Tak tohle ale takhle nebude asi fungovat. Počkejte, my budeme muset asi teda k tomu. Jo, takže ono nám to takhle vždycky nabídne, kam můžeme vylíst, takže to je dobrý. Wow, Chasey. Jsi trošku nějaký zmatený, mi přijdeš. Tak. Jo, teďka nahoru. Počkej, co to... Jo, my si to musíme stáhnout. Tak. No, už to povolilo. To nechtělo se tomu dolů. Někdo tam šmedlá těma nožičkama. Tak jo, vlezem přímo do toho burgeru, jo. Ty jo. Tak, jdem se zapnout skener. Já si myslím, že tohle budou ty banditi, ne? Počkejte. Tady nějaký lidi jsou. Támhle už je vidím. Pakáš jednu zlodějskou. Jsou to oni, ne? Jo, už je to označuje. Chvilku to tomu trvá. Time to get those lowlifes off the high rise, huh? I should probably steer clear of cheesy one-liners. Ellie, I've located the robbers, but I'm going to head up the building next to them instead. That way, I could jump across from its rooftop and have the element of surprise. Or, if I'll make it, a week off work in the infirmary. Enjoy the hospital food, Chase. Ellie, trošku podpora, ne? Nejlepší policista v LEGO City.
Tak, jak se tam dostaneme? Počkat, já myslím, že tam třeba jako půjdeme... Já nevím... Zevnitř? Kdyby nám jako odemkli, nic jo, tak ne no. Bych chtěl asi moc. Tady v tom městě se neděje nic jiného, než že tu furt jezdí policajti a OK. Tak a jsme tam. Jo, dokonce se nám to teďka bude načítat, jo. Thing I don't have vertigo or some other ridiculous phobia. Bonjour! Ah! French parrots! I'm not as fit as I used to be. I think I'm gonna faint. There better be some way across to that building. Tak jo, přátelé, objevili jsme teďka Chase of Kryptonite. Francouzský papoušky. No to je teda. To je plotvizek Brno. Well, this grapple gun is great. Woohoo. Okay. Now I'm feeling slightly nauseous. Wow. Já doufám, ty vole, Chase, nepřitahuj se. No, je to možný. Hop, už je tam. Paráda. Ty vole, zase jo. A nesnáším takovýhle. Tohle není Tomb Raider. No, dobrý, nahoru. Ježiši. Ta hlímsa mě udrží. Neudrží. Kde pak máme další hák? A tady cesta nevede. Jo, bacha. Můžeme, má tam jednodílkový kostky, takže to je cajk. Jedny čudlíčky, to stačí. Tak, tady strhni to. Tak, co z toho postavíme? Stoleček. Wow. Ne, to není stoleček, to je trampolína. Hej, tak to je mocný tohle. A jsme nahoře, paráda. Ty vole, Chase, ty využije všecko. Tak, z tohohle taky něco vznikne, nevznikne. Vznikne z toho bug, ve kterým se zaseknu. O, tady nějaká special kostka. Kam jdeš, čeče? Tak, pokusí se dvě. Tak, musíme to tu všecko rozmlátit, pak z toho bude něco složit možná. No jo. Vlastně to bylo hrozný nápad. Ne, neříkejte, jestli udělá katapult. Nebo co to bude, odpalovací rampa? Ty vole. Oh. What? Ty kráso. Ej, tak tohle bylo mocný. I'm not gonna let those thieves get away. Ty vole, Chasey, tak ty seš. Jo, to je MacGyver prostě. To nebezpečné toto trošku. Pojď. Tak. Asky. One down, the rest to go. Dobrý, jeden je dole. Cajk. Tak. Tubo, já myslím, že se potom svěsíme a on tady takhle surfuje. Tak, co to máme dál? Ježiši, tohle mě trošku děsí. Tak, co to tady bude? Chytni se! Tyhle ty zloději to nemohli zvládnout. I didn't even realize I was a gymnast. No já jsi samé překvapení, co? Tak šup, vyšpláme tady po liánách. A je zase potom. Po kapu.
Dobrý, máme všechno pod kontrolou. Profesionální policista. Tak, co tu máme dál? Don't mind me. Spider-Man Hunter, koukám. And that makes two. Tak, druhý zloděj. Tyjo. Také si ho přehodíme. That just leaves the leader. Tak a teďka jim zbývá šéfik, jo? Tak schválně, kde pak bude? Stop. Ježiši. I guess he's gonna be a bit harder to catch. Chasey! Vrně chlape, já myslím, že skočil na to lano. No, na druhý pokus už to vyšlo. To je výhoda. Náročný tohle, ne, nepadej dolů. Tak musíme furt mačkat ječko, aby jsme se tady dostali nahoru. Dobrý. Tak a teďka šup. Kmitaj nožičky. Dobrý. Kostičky nejsou taková priorita teďka. No zase to nepřání, hele, tím tvým ví. Ale jak nám to schodí. Počkej, my si zase postavíme katapult. Tak, pojď sem vrtulníku. Why did I have to open my big yap? Wait, I've just seen a member of the Lego City PD swing into the fray. It looks like this pursuit will end in an arrest. This is Conrad Peters on the scene for Channel K2. Pizza. Dobrý. A jo, novináři nesmí chybět, ty jsou všude. Tady jsou aspoň výjimečně k ničemu užiteční. Jo, to je honička. To dramatická hudba k tomu. Ne, mě by hlavně fascinuje, kam on zdrhá. Furt nahoru. Tohle teďka dokonce odletí. Týpek se s tím nemá, že jo teda. Tak. Šupčej se, chytni si to. Hop, nahoru. Nouzový východ, katapult. Ty ještě ty saltíčka ve slow motionu, jak dává. Je to borec. Lego panáčku můžu se rozložit na dílky. Search me. Maybe Blue. He's the fixer in Albatross prison. Go see him. Just don't let me fall. You seem very well informed for a car thief. Yeah, well, I pick things up. Not anymore, you don't. George Fartar Bensonbury? Hey! Long time no see, Dave. OK. Tak tohle bylo dobrý. Tak, teďka se nám odemkl free play, jo? No vidíte. A máme čtvrtinu policejního odznaku. Jenom 37% kostek, to je nějak málo tohle. A 3 zlatý kostky. Kompletní level. Tak jo, jdem pokračovat v příběhu teda. Uvidíme, co na nás dalšího vytáhne teďka tahle hra. Hej, máme free running. Super.
Jasně, takže bílý modrý kosky nám označují teda ty zóny na ten free run. A červený kosky nám označují kompletní levely, který můžeme jakoby splnit znova na vyšší počet jakoby kostek. Je fakt to, že tam můžeme se sbírat víc kostiček, že jo, o to tam je v téhle hře. Novidá kapitola 3. Přímo do věznice. Hey, pak nám volá. Chase, Ježíš, Frank. I just saw you on the TV news. You looked a little pasty. Did you get a lead? Yeah, straight to Albatross Prison. Do you know how I can get there? Chief won't like that. He's closed the file on Rex's escape. What if the chief didn't know? I don't know. I'll go ask him. No, wait. Look, is there a way of getting there without the chief finding out? Okay, there's one way you can do it. First, you get on the ferry at the jetty behind the police station. And then? You don't tell the chief about it. Thanks, Frank. I'll see you later. Okay, good luck. And if you speak to Ellie, tell her I said hi. Ah, Franku, Franku. Ty máš být ta komická postava, ale zatím se spíš takovej, no, lehce otravnej, no. Ale, že seš to ty, Franku, no, tak to přetrpím. A vůbec, tohle je jiná policejní stanice, koukám. No, to je jiná, než jsme začínali my, kolik těch stanic tady je, tyjo. To jsou věci. Tak, nějaká místní individua. Tohle týpek má nějaký fialový vlasy, nepletu se, takový lehce, světle. No. Teď bereme pár kostiček. Tady máme ten grappling hook po ruce. Můžeme to na někoho použít. Civil 100. Počkejte, počkejte, musíme si pořádně... Tady na tohle chudáka. No jo, vidíte, můžeme o tím sejmout. Kámo, dobrý. Dobrý. Jseš Lego panáček, ty nemůžeš umřít. Lego panáčci žijou furt. Počkejte, jak ona ta stanice je přímo naproti té bance. To je dobrý tohle. Takže já vám ti to děkuji za pozornost. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte hodit nějaký ten like, koment nebo odběr. Dole v popisku videa máte odkaz na Facebook, kde informuji o všem, co se děje okolo kanálu. Potom tam je odkaz ještě na Twitter, kde taky nějak tak sdílím ta nová videa a nějaké info. A nejdůležitější asi je tam odkaz na Twitch. Protože na Twitchi probíhají tak nějak pravidelné streamy, vždycky podle toho, jak to vychází. Takže pokud budete mít zájem, určitě se stavte. Jinak ještě jednou díky za pozornost, nezapomeňte, že lajky a odběry jsou strašně důležité a já se na vás budu těšit u dalšího videa ze hry LEGO City. Takže já vám tímto děkuji za pozornost a mějte se.